in the shacks. Ahoj, ahoj, vítám vás u nového videa ze sbírání kartiček. No prostě, máme tady další díl. Ano, aloha, more. A já bych si měl trošku pohrát s tím zvukem, protože to je šíleně nahlas. K nabídce ovládání, výborně. Zvuk, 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 kde pak máme? Tady ho nemám nikde. No. S tím si když tak vyhraju potom. Každopádně dámy a pánové, vítám vás u dalšího a zřejmě posledního dílu Harryho Pottera. Dneska nazbíráme dostatek stříbrných kartiček, kterých mám tuhle z tu chvíli kolik. 24 ze 40, abychom mohli vlastně otevřít všechny ty zlaté, tak musíme nazbírat zbývajících 16 stříbrných a ještě mi chybí někde 7 bronzových. Takže to dneska všechno zkusím nějakým způsobem dohnat. Tady ty mám všechny. Jo, to není podle toho, jaké mají číslo, ale jasný. Takže těch 16 zbývajících zkusím najít. A potom snad dojdeme ke konci hry. Tak jo, ozvu se vám u další karty. Našel jsem krásnou schovanou kartičku. A hned vám ukážu, kde tady v podzemí. Když tady byla tím lumusem schované lano, kterým se dá sjet dolů. Takže to máme za teďka už druhou kartu a zbývá jich 15. That sounds promising. Takže za chvilku zase ahoj. Tak jsem zase dole, nebo spíš ještě pořád, tady už šňupa. Ano, profesor Šňupák. A podívejte se, co mi tu vyjelo. Hustý, co? Tady čmuchám kartičandu. Jop. To jsem dobrej, co? Za krátkou dobu mám další kartičandu. Hi, would you consider a trade? Můžu se pojat, jako máš cenu? I have Wigan tree bark, still moist with dew. Nedíky. But these are becoming hard to find. V pohodě, tady se to válí na každým druhým rohu. What do you have? I have flobberworm mucus. Perhaps I'll have something you'll like next time. Jo, kartičanda, to by se hodilo. To víte, chybí mi jich 15 a mám docela... No, 169. To je docela dobrý počet fazolek. No nic, jdu hledat dál. A já čekal kartičandu. Ano, to jsou jenom fazolky. Nevadí, nevadí, našeli jsme další místo. Au, to muselo bolet, Harry. Ale... Můžeme jít zpátky tady ze Snapeova sadomaso salonu. Tohle to vypadá jako skrytá zeď, ale není. Jo, tamhle tím směrem nesmíme jít, protože tam je konec hry. A já chci ten pravý konec hry, kdy to všechno splním. Neboli získám všechny ty kartičandy. Takže... Jdu hledat dál. Tady většinu těch skrýší už jsem sice prošel, ale... Třeba je skrýš ve skrýši, to už jsem taky zažil. A ne jednou. Ne dvakrát. Dokonce třikrát. No tak co máš? I have a silver wizard card, guaranteed not to tarnish. Skvělý, za kolik? Ty vole. You know best, Harry. Ha? What do you have? I have a silver wizard card, guaranteed not to tarnish. Jako, drhá seš pořádně, slečno. Hele, už slevuje. You know best, Harry. Já vím, že vím nejlíp všechno. Taky proto jsem na téhle škole ten nejlepší. What do you have? I have a silver wizard card. Guaranteed not to tarnish. Hej, ale teďka zase zvedla cenu. Ženská jedna bláznivá neví, co chce. Počkej, kam se jde tady? Jo, tady se aspoň žofá. Oi, Harry, what do you have? I have a bronze wizard card. I already have a prospective buyer, so you better act fast. Perhaps I'll have something you'll like next time. Za tolik bronz kartu, já chci za tolik silver kartu. No nic, jdu hledat dál. OK, další truhlice. A v ní stříbro karta, jep. Paráda, jde nám to jako pomásle, jinak je to tady teda. Jo, mezi SpongeFi a tamhletím, takže jsem byl
Fakt jenom kousiček jsem popušel a hned jsem našel další sekret, který jsem předtím nějakýho důvodu blbýho minul. Flipendo! Jo, tady je jaký sekret, ale ten už jsem vybral, pokud vím. Jo, hledá, že bych si něco uvařil, třeba nějaký med nebo perník. Bych si rád uvařil, ale radši budeme pokračovat v hledání karet a... Chámo, ty... To je jiný maník, jak tady běží do tý... Jseš Asiatka? Hustý maník běží do Asiatky. A přede mnou se tady všechno otevírání, nemusím kouzlit. Já jsem fakt kouzelník. Tak jedem schodiště. Hej, tam dole si něco kupuje, jo. Ale já bych si radši... Já jsem byl, že jo. Já jsem určitě byl. Aloha, more. Žabka, yes. Já jako v Praze, když jsem, tak žabku rád vidím, protože žabka je strašně drahá, ale jinak, nějak žabky vidím rád. Hej, já chci skočit dolů jenom. No nic, takže tady tenhle ten sekret sice hezký, ale moc mi nepomohl. Ale se potom musím dostat. Skrz to. Jak mě to nepustí. Chtěl by to ještě víc žabek, ať mám trošku životy, i když... A tady životy používám stejně, jenom propadání, takže... Ale není sekret někde za nějakým tím obrazem? Mě ani nenapadlo, ale tady třeba Joker. Za ním by to mohlo být, protože Joker je co? On Joker je Joker. Joker začíná party s Bangem. A Bang je super hra. Jo, tady už jsem to vybral, tady jsem loupil až vyloupil. A já mám pocit, že jako když dělali hru Fortnite, kterou jako minimálně nehraju, ale znám ji trošku, vím jak zhruba vypadá, tak ten běh Harryho strašně připomíná jednu oslavu ve Fortnite. Strašně. A nevím, čím to je. I'm in the Transfiguration classroom. Fajn, takže se taky sami přeměníme. Co ty a to, Harry? A bych se rád přeměnil na něco jiného. Nebo někoho. Co rád bych si chtěl vyzkoušet, jaký je to být holka. A hej, jako Harry, ty bys si to mohl vyzkoušet taky. Aby si věděl, jaký to je pro džíny, když ji potom budeš... v budoucnosti, až si ji vezmeš dělat to, co jí budeš dělat. Wow. Žába. Chyťte žábu. Hej, skákající žába, pojď. Děkuju, životy se hodí. Takže to je další sekret, ale bohužel bez kartičandy, no tak já bych měl hledat. A mně se mě to líto vždycky to tak utnout a potom v tom pokračovat. Jdeme znásilnit. Jdeme znásilnit Uršulu, i když ona je duch, takže ona spíš... Teď je otázka, proč jdeme my jí nebo ona námi? Čau Uršulo. A asi s ní ani nejde pokecat. Mimo příběh. Ani na záchod si tu zajít nemůžem. Chudák Harry může na záchod a tady byla utopená, že už. This is a girl's bathroom. You're not a girl. Ale chci být. Jaký problém, Uršulo? Do you think I don't know what people call me behind my back? Miserable moaning moping myrtle. Tady není žádný sekret? To je smutný, Uršula tady je sama i bez sekretu. Dokonce bez svého vlastního sekretu. Zdá, že by něco bylo tady. Vypadá to, že asi ne. Vypadá to, že asi ne, Time. Svině je nesmrtelná. No vlastně ona je nesmrtelná a chovala se jako svině. No, trošku. Ale nikde tady nevidím ty krvavý nápisy. No, graffiti už asi není in. Tady je co? Here's Flitwick's charms classroom. Jo, tady můžeme se učit čarovat. Nebo učit se vyhazovat věci do povětří, že?
Ale tady by něco mohlo být. Jako bych to už někdy byl. Tak jo, já jdu hledat dál. Až něco najdu, tak se zase ozvu. Hledám si takhle ty sekrety a podívejte se, na to jsem akorát přišel. Ej, ono už to nefunguje. Je smutný, ale když se to len z toho poslalo Flipendo, tak z toho padali pavouci. Což bylo docela zajímavý. No nic, to nevadí, hele, tady ho máte. To už je na mě. Mě by mohli ubývat životy, ale neubývají. Chudák pavouk. Já s ním tak soucítím. Taky jsem kolikrát byl zašlapaný někým, od koho jsem to úplně nečekal. Čo, to je všechno tady? Jako tady toho víc není, tak kde jsem nechal ty kartičandy? Co to bylo? Kde jsi to byl? Flipendo! Kámo? Flipendo! Děkuju. Hop. Tak. Ale za chvilku budu mít na nákup nějaký fajnový kartičandy. Když by ta holka zase dala na to 222, co mi předtím nabízela, tak teď už bych na to i měl. No. No nic. Pojďme hledat dále. A fakt mám pocit, že by mohl být sekret někde tady za některým z těch obrazů. Tady. Jo, Scourge se. Je to přeřízní. Přeřízní to jako svoji bejvalku si přeřízl Harry. A sponžnem tam. Tak jo, ready? Go! Ready player one. Pojď kartu. Yes. A tamhle. Aloha more. Žába, děkuju. Já se tady snad ještě i uzdravím. Nic, takže to spadlo dolů. Jak to, že ty schody sjeli dolů, když já byl nahoře? Nechápu. Je možná, když zmáčknu tam tento padací dolo, tak to propadlo, tak to tam, tak to, co sjede dolů zároveň. To by bylo cool. Tyhle si sekrety jsem vybral. Jo, tady byl ten jeden obrovský, jestli si dobře vzpomínám. Ale... No tak. Do čeho jsem to tam střílel? Flipendo! No. Jo, jasně, to se musí dát všechny čtyři. Flipendo! Jo, a tam už jsem to vybral. To je ten velký sekret tady. Máte tady díru v zemi, madam, a vás to evidentně absolutně nesere. To je to sráno. Jo, tady už jsem byl taky. Tady už jsem to taky evidentně všechno vybral. Henry. Spongify? Au, to bolelo. Proč by tady Heriášus, Potroušus, Šotoušus, Skákačus? Já vím, jak bych to měl dokončit, ale... Nebudu tady říkat pičus. Fák. Proč to chce, abych skákal nahoru, když tam nic není? No nic, podívám se dál. Tak jsem právě jednu kartu koupil za 206. Což je docela slušný. Vzhledem k tomu, že mi tady nabízel za 250 bronzovou. Přesně tady ten mudrej, chápe. Ale všichni se mnou nechtějte obchodovat. A jdu se podívat, jestli jsem nějaký sekrety nevynechal. Na některých těch cvičeních, protože to je dost dobře možný. Takže se uvidíme, až něco najdu zase. Sakra, to je jenom bronz karta. Jinak dělám Spongify teďka. Ale našel jsem aspoň kartu. To je úspěch.
A myslím si, že dost velký, když jsem kvůli tomu přišel o životy. Hvězdičko má milá. Já jdu hledat dál, zatím se mějte. No tak mimochodem jsem právě vyhrál Fanfrpál, ale vůbec nevím jako čemu mi to je, jestli z toho něco budu mít. A Harry, nedrž si to dřevo, co máš v ruce, tak moc v rozkroku. A já z toho asi nemám vůbec nic, aha. Okej. Já si se jdu porozlídnout ještě kolem, jestli tu není nějaký další sekret, tak zatím. Když něco najdu, tak se samozřejmě ozvu. Bronz karta, Ty za chvilku budu mít všechny. No a hádejte, kde jsem. Ano, za skleníkem. Skvělý. Akorát, že mi to s ničím vůbec nepomohlo toto. Ale tamhle to pomůže. Au. On tu není? Aha. Sem nemůžu. To je blbý. Vidíš, počkat, já to vlastně můžu použít teďka. K zničení tamtěch, ale nevím, jestli mi to k něčemu bude. Asi nebude, co? Tam hlavně nikdo není. Žádný skřet, nic podobného. Ach jo. Tak já jdu asi hledat ještě pořád dál, protože sakra mě těch karet pořád dost chybí. Já jsem to chtěl všechno dostihnout v tomhletom dílu, ale to asi nepůjde takhle. Nic. Absolutně. Nikde. Vůbec? Ale no tak. No. Tak odsud. Já tady odsud ale neodejdu. Mám dost fazolek na to. Já tady jsem byl teďka pro tu bronz kartu a... Takže musím to celý obejít. Aha, já jsem z blbý strany. Já jsem si myslel, že jsem to obešel, ale ono ne. Kde by ještě mohly být karty? Já určitě nevím ty, který mám a který nemám. Ty máš bronz kartu, tu nechci. Ty máš slis, to taky nechci. Nemá někdo silver kartu ještě? Já potřebuji 9? Nevím, jestli potřebuji 9 nebo 10 teďka. Tamhle vypadá to, že by mohla být sekret. Ale nevím, jestli jsem tu... Já jsem tu nebyl. OK. Já už jsem chtěl zase... udělat vám... střih. Ale to asi není potřeba. Není potřeba vám udělat vinný střih. Jsi říkal, že jsem ještě nikde nebyl. Pojď silver kartu. Ne, další fazole. Silver karta by se mi hodila více. Takhle dostanu maximálně tak do palice. Would you be interested in trading? What do you have? I have wicked tree bark, free of impurities and bark beetles. Ne, děkuji. You know best, Harry. Já vím, že jsem zákazník, pro boha. Pak vím ještě jak že tady nakupuju. Chci nakoupit stříbrnou kartu. Ty máš stříbrný karty, ne, slečínko? Would you be interested in tra- What do you have? Jsi ze Zmiozelu? I have a silver wizard card, guaranteed not to tarnish. Jsi ze Zmiozelu a you know best, Harry. Velký ceny. Kromě toho, že máš velký What do you have? Ego. I have a silver wizard card, guaranteed not to tarnish. Hey. You know best, Harry. Já to furt nemám. Za těch 206 by to samozřejmě bylo lepší, ale víte co, já se zkusím podívat tady. Ještě.
Aloha more! Jasný, aloha more. A furt nevím, čemu je tady ten Lognus. Na to jsem tak nějak nepřišel. Ne, určitě k něčemu, to není tady jenom tak. Would you be interested in trading? Jak daleko se s tím dá dojít, otázka. Tady třeba něco ještě. Protože asi ne. Musím zjistit, čemu je tam ten Lumus. A potom možná, na to zjistím, tak narazím na kartu. Třeba. No nic, jdu si zkusit tady tohle z toho, uvidíme. That's the way to the Defindo challenge. Neříkej. Yes, stříbrná. Jo. Jediná, jak ten Lumus byl tady k tomuhle z tomu. Would you be interested in trading? No jasně, ale já nemám na to dost fazolek. Musím si vydělat fazolky. Bohužel. Bohužel, musím uznat, že nemůžu. I'm worried about my potions exam. I've never been good with flubberware mucus. Yuck. Nemůžu najít všechny sekrety. Nacházím jenom ty, kde už jsem byl, jako třeba tady tenhle ten. Takže, uděláme jednu věc. Sorry, no time to chat. Pozor, tak ještě tady by něco mohlo být, a ne. Co tu ale je? Tak si tady můžeme zkusit kouzelnický souboj. S panem. Nebo s kýmkoliv? Nemůžu. Já tady chci si udělat kozonický souboj, no vypadá to, že asi ne. Attention, please. Students, attention. The headmaster wants to address you. Silence. It isn't too late to lose house points, you know. This house cup ceremony brings the school year to an end. And an eventful year it was. Without further ado, I shall now present the cup to the Hogwarts house with the most points. Think we'll take it again this year? After you and Harry saved Hogwarts, I should think so. In fourth place, Ravenclaw. Thank you for not saying last place. In third place, Hufflepuff. Thank you. We find finishing in the middle to be quite adequate. And now for the second place house. It'll be you, Gryffindors. You're naturally second best. You won't steal the house cup from Slytherin like you did last year. After barely escaping disqualification, Slytherin... What? That means... First place, and the cup goes to Gryffindor. Yes! We did it again! OK, to je konec. To je konec, já myslím, že mě to ještě nechá dohrát to se zlatýma kartama, protože tam, jestli jste si všimli, tak tam byly ty bedny v té hodovní síni, nebo jak se to jmenuje. A hlavně nevím, které stříbrné karty nemám a které ještě můžu a nemůžu získat a nevím, jestli si je všechny můžu koupit, respektive asi můžu, ale na to nemám dost fazolek. Když jsem jich asi dost minul, těch karet, že mi jich stále chybí 9. A jen počkám, až tady dojedou ty závěrečné titulky, protože oni nemusí být závěrečné ani.
Ale já jako... Já nevím. Já fakt nevím. Je to konec nebo ne? No i kdyby to byl konec a my nešli pro ty zlaté karty, tak si myslím, že tohle to byla velmi, velmi dobrá série. Ne až tak dobře sledovaná jako první, ale co nadělám, i tak mě to bavilo. A fakt nevím, kde sehnat všechny ty stříbrné karty. Pokud byste je náhodou sehnali, tak já možná se mi podaří otevřít starý safe. A nebo udělám tu věc, je to zahraju ještě jednou. A když se mi podaří jich najít víc těch karet, tak to bude opravdu super. Pak bych třeba natočil ještě jeden díl. To nevím. To by se uvidělo, ale momentálně to v plánu není. Teď jenom musím počkat. Zli mě to vůbec nechá pokračovat nebo ne? Protože to já fakt nevím. Byl bych rád, kdyby ano. No tak. Ach jo, můžeme ty titulky přeskočit? No nemůžeme, což je... Asi to nejhorší. Jo. Je to ale možná někde dá nastavit. Mapa, aha. Pozemky, kouzlo, bylinkářství, vrba, mlátička, zakázaný les, vampropál. Tam byla někde vrba, mlátička. Ale zajímavý, že to je mapa, já o tom ani nevím. Zahrady, tady se dá jít někde do zahrad. Ach jo, já nevím, jestli jako ty pojedou do nekonečna ty titulky, nebo... Jako někde by se asi přeskočit dali, ale já nevím, kde. Takže tak, to video je docela dlouhé na to, že to jsou vlastně jenom záběry určité. No samozřejmě neurčité, ale samozřejmě záběry prostě těch karet a mě jak někde něco zlepšuju nebo ze sebe dělám totálního idiota. Tak já fakt nevím. Nevím. Nemám tušení. No tak už to může dojet, ne? Prej ne. Prej ne. To je hrozný. Když fakt jako nevíte. To já fakt čekám, co se stane, protože to nevím. Thank you.
Jako to auto tady lítá už pekelně dlouho a já fakt čekám. Můžeme prosím dojet? Já už bych jako rád šel se podívat, jestli to ještě... Teď mi přišlo upozornění. Někdo prodává Detroit. Detroit Become Human. Samozřejmě prodávají další věci. Tady vidím Uncharted 4. Ratchet & Clank. Shadow of Mordor. Injustice 2. Dark Souls 3. Dokonce celé Nintendo DS. Tady někde v okolí. Uncharted 3 na PS3. Tady je zajímavé, že primárně to jsou hry na Xbox a PlayStation. A to je Just Dance 2017. Škoda, že nemám PS4 ani... Jo, to jede pořád dokola. A nevím, čím se to posouvá, nebo... Čím se to dá skipnout, ale to jde pořád dokola, dámy a pánové, já myslím, že tohle je konec. Že mě to nenechá dál hrát. Což je... upřímně smutné. A je smutné, že to jezdí pořád do kolečka. Aspoň to vypadá, že to je do kolečka, ale on by to asi ničím skipnout šlo, když tady se mi objevuje ten kurzor. On stojí nic moc, no ale co se dá dělat? Nabíce ovládání, a. A tady fakt normálně šla mapa. Počkej, co dělalo Enter? Úplně jedno tohle stalo, co dělalo Enter. Přeskočit animace. Ty vole, ono to šlo. To jsem taky kreten. No nic, dámy a pánové, jako zlaté karty jsme nezískali, ale vyhráli jsme školní pohár. Pokud víte, kde těch 8 karet, co mi zbývá, jsou, tak mi to napište, já to zkusím nějakým způsobem. Třeba ještě reloadnout ten save. Protože ono to určitě bude někdy. Máte karty, které mám. Ale ten trošku někoho připomíná. Jo, většina z nich někoho připomíná, ale postavy, které třeba ještě neexistovaly v té době. Nebo už existovaly. No nic, pokud teda víte, kde to je, tak mi to můžete napsat. Já si s tím pokusím něco udělat. Tady jinak jsme vyhráli teda ten fanfarpál. No já fakt nevím. Doufám, že se vám video líbilo, no a uvidíme se zase někdy. Zatím ahoj.